Nazdar tiskaři, dneska mám pro vás 3 malé výtisky, jedná se teda o PSP stojánky. No a říkám vám to vlastně, protože jsem si taky pořídil PSPčko, z nostalgických důvodů, je to strašně super, miluju to, a navíc tahle barva, vidíš, na všech to drží parádně, tady možná ten vypadá nejlíp, je takový skromný. A vlastně koupil jsem to přes obchod Retrokoutek, tady vidíte, tohle je ta stránka jeho, tady má přímo Sony, má tady různé konzole, má tady od Nintendo, od Sega, od Xboxu. Vlastně Boris to tady opravuje ty konzole a pak je vlastně dává na tenhle svůj e-shop. Má teda i Instagram, takže na něj určitě koukněte. Jak vidíte, tak teď tam má zrovna 3 konzole, dokonce i tu, co mám já, tak tam má. Když na ní kouknete, vidíte, že tady má OK stav, dobrý stav, super stav, podle toho se odlišuje cena. A samozřejmě má tady i nějaké hry, kdybyste si chtěli pořídit k tomu, není problém, má jich tady pár. Každopádně, když jsem to objednával, přišlo mi to v krabici, zároveň s tady tohle nabíječkou, která bohužel nefungovala, co jsem zjistil, takže obratem jsem psal na Instagram, že mi jde nabíječka, borec napsal, úplně v pohodě, a frajer mi poslal, teda nejdřív mi poslal tady tuhletu Origo PSPčkou nabíječku, za což fakt cením, jakože bych poslal Origo. A fakt to, všechno jde naprosto úžasně, já to prostě miluju. Samozřejmě u toho byla i paměťovka, která byla přímo v tom, myslím, že 4 GB. A já jsem nezahádal, samozřejmě koupil jsem si hned nějaké to pouzdro. Pak jsem si vybořil ještě jednu nabíječku, ať ji mám na cesty, ať netahám tady tuhle, protože to bych nechtěl jakýmkoliv způsobem zničit. No a ještě jsem si pořídil pár her. A není zrovna málo, některé bude znát, některé ne, jako Tom Clancy Rainbow Six, pak tady máme Tomb Raider, pak tady máme mnou neznámou hru Drive 76, pak tady máme nějakého Avatara, FIFA 14, FIFA 12, Gran Turismo, velice dobré, Grand Theft Auto, Liberty City, nesmí chybět Vice City a tady další nějaká, kterou úplně neznám, ale vypadá, že to působí trochu jak GTAčko. A já bych chtěl tímto poděkovat ještě jednou Retrokoutku, že dělá to, co dělá, je to super a já to miluju. Takže díky moc, dejte určitě like a klidně se podívejte i na můj Instagram, samozřejmě na jeho Instagram, podpořte ho stejně jako mě, zatím se mějte, čus.